Krásný prosincový den vám všem. Mám pro vás novinky o zimním provozu na sjezdovkách a na běžeckých tratích. Podíváme se na závody Českého hnutí speciálních olympiád nebo na Zumba maraton. Novinky z městského úřadu jsou samozřejmostí. Novinky v Harachovkách představí starosta. Do Harachova přišla zima a na běžecké tratě i na sjezdovky vyjeli rolby. V okolí Harachova se nachází na 130 km běžeckých tratí. Ve dnech, kdy je dostatek sněhu, výjíždí rolba na klasické kolečko Čertova hora, Ručičky, Vosecká bouda a podél Mumlavy zpět dolů. Aktuální informace o úpravě běžeckých tratí najdete na Bílých stopách. A na novinky ze ski areálu se už podíváme přímo pod sjezdovku. S Ondřejem Zemánkem ze sportovního areálu Harachov stojím pod lanovkou na Čertovu horu. Ondřej, kdy jsme začali letošní sezónu jezdit a v jakém režimu lanovka jezdí? Tak letošní sezónu jsme začali v pátek 8. prosince. Jezdíme každý den od 8 do 16. Zatím jezdí pouze lanovka z Harachova na Čertovu horu a jezdí se na červený sjezdovce tady do centra. Plánuje se večerní lyžování? V tuto chvíli ne, večerní lyžování později, budeme o tom informovat na našich webových stránkách a na sociálních sítích. V letošním roce se ale po několika letech pauzy plánuje ski opening. Kdy bude a jaký bude? Ano, letos se nám to podařilo zorganizovat. Bude to v sobotu 16. prosince v prostoru, kde se teďka nacházíme, to znamená před restaurací Stone u dolní stanice lanovky na Čertovu horu. Bude to program od 9 do 15 hodin, bude tady reprodukovaná hudba, vystoupí kapela v odpoledních hodinách, budou tady modní přehlídky nějakého toho oblečení, testovací centrum lyží Fisher, bude tady výstava vozů Jeep a budou tady ochutnávky různých jídel od sponzorů. Bude to bohatý program a budeme se na to těšit a budeme se těšit, že sem přijede hodně lidí a že si to hlavně užijou. Budu vám to přát. Pojďme se podívat na ceny. I v letošním roce je možné získat skipas za různé smluvní ceny a to díky Harachovkách. Jak to funguje? Ano, takže Harachovkách získá každý návštěvník Harachova, který je ubytovaný automaticky od svého ubytovatele. A na tu Harachovkách má možnost čerpat 10% slevu pouze při nákupu online na e-shopu areálu. A pak jsou možné ještě různé kombinace s parkovním, jak to funguje? Tak každý návštěvník, který zaparkuje na celý den na centrálním parkovišti v Harachově, tak dostane lísteček parkovací, kde je čárový kód, který je vlastně plní funkci Harachovkách a ten může jedna osoba využít na kamenný pokladně, aby získala tu smluvní cenu Harachovkách. A pak existují ještě takzvané balíčkové slevy, balíčkové jízdenky. Co to je? Tak balíčkové jízdenky nabízíme vlastně všem ubytovatelům Harachova. To znamená, že ty, co poskytují nějaké ubytování, tak mají možnost balíčku s tím ubytováním poskytnout svým zákazníkům ještě i vícedenní skipasy, které jsou zvýhodněné a je to vlastně pro všechny strany výhodný. Děkuji. A zajímavý. A u smluvních cen na Harachovkách zůstaneme. Jak letošní zimní sezónu fungují, vysvětlí starosta Tomáš Vašíček. Tomáš, jaké jsou změny v Harachovkách? Tak, ta nejpodstatnější je ta, že jsme celý systém zjednodušili. Chceme dát jednoznačné poselství turistům a návštěvníkům, že všichni, kdo přijedou do Harachova, tak mají nárok na nějakou výhodu, na nějakou slevu a tím vlastně chceme ukázat, jak si návštěvníků v Harachově vážíme. Kartu můžeme dostat při ubytování nebo když zaparkujeme na celý den na centrálním parkovišti. Jak to funguje? Kartu si pak jdu někam vyzvedávat nebo mi funguje ten samotný parkovací lístek? Ne, je to tak, že vlastně v režimu Harachovkách by měly být nebo jsou vlastně všichni ubytovatelé, protože je zde povinnost platit turistický poplatek, to znamená každý turista, který přijede, tak vlastně je povinován zaplatit daň
To má turistický poplatek, který za město vybírá každý ubytovatel. A tím, že ho vybírá, tak vlastně poskytuje i tuto harachovskou kartu přímo ubytovatel svému hostu, návštěvníkovi. To znamená, veškerá komunikace, ta základní, probíhá mezi ubytovatelem a návštěvníkem. Pak jenom otázka, do jaké míry ten vlastně konkrétní ubytovatel má uzavřenou smlouvu buď se sportovním areálem Harachov, nebo tedy z Harachov Card, protože ty slevy a výhody jsou různé. Takže ale nemůže zůstat žádný návštěvník bez výhody. To nelze. Máme nějakou pojistku pro případ, že by ubytovatel nevydal tu kartu hosta? Tak já doufám, že se to nestane, protože my máme v Harachově určitě jenom poctivé ubytovatele, takže by to musela být téměř náhoda, ale kdyby se to náhodou stalo, tak opravdu designuje jakýkoliv problém, tak prvotně ho má řešit ubytovatel s návštěvníkem. V případě, že teda by se to nepodařilo z nějakého důvodu, tak je možné dostavit se na turistické informační centrum, kde turista nebo návštěvník poskytne základní informace, včetně toho, kde tedy je ubytován, na jak dlouhou dobu, a harachovská karta s výhodami mu bude vystavená tam. Pojďme ještě přiblížit, jak to funguje na tom centrálním parkovišti. Tam vydá kartu obsluha parkoviště, nebo jak to funguje? Ne, tam je to jednoduché v tom, že u centrálního parkoviště předpokládáme, že jsou to jednodenní turisté, kteří přijdou například navštívit Mumlavské vodopády, projít se, možná si zaližovat nebo něco podobného. Tak tam v zásadě při zmáčknutí turnikovitu před vjezdem vyjede návštěvníkovi lístek po dobu, které určuje parkování, a na tom lístku už je vlastně specifický kód Harachov Card, který může potom uplatnit u smluvních partnerů na veřejných toaletách, které jsou zdarma, a spoustu dalších výhod. Myslím, že tam je 10% sleva na jízdné v našem sportovním areálu a podobně. Kde mohou návštěvníci i ubytovatelé najít další informace k Harachov Card? Tak veškeré informace jsou na webových stránkách Harachov Card a popřípadě přes odkaz přes městské stránky, ale veškeré informace, včetně smluvních partnerů, kde lze čerpat výhody, jsou na přehledných stránkách Harachov Card. Díky. V Harachově se uskutečnil nominační závod na olympiádu v Turíně, který organizuje České hnutí speciálních olympiád. Sportovci soutěžili na běžkách a na sněžnicích. Vedle mě už stojí prezidentka Českého hnutí speciálních olympiád Ester Koníčková, která nám hnutí představí. Ester, co to je za České hnutí speciálních olympiád? Patříte pod Český olympijský výbor? Co tady máme za sportovce? České hnutí speciálních olympiád je součástí nadnárodního sportovního programu pro mentálně postižené sportovce. Máme akreditovaný program na sportovní činnost a snažíme se sportovce přivádět k pravidelnému tréninku, aby neseděli doma nebo aby nebyli v ústavech, aby prostě něco dělali, aby si našli kamarády, aby se socializovali a hlavně, aby trénovali. Ta mezinárodní společnost je více než ve 150 zemích. Míváme jednou za 4 roky v olympijském cyklu zimní a letní hry. A bohužel zatím nejsme členy Českého olympijského výboru, ačkoliv v tom mezinárodním měřítku smlouvu podepsanou máme. Ty dnešní závody, kam se sportovci nominují? Dnešní závody v běžeckém lyžování a v běhu na sněžnicích jsou nominační na účast na světových zimních hrách v Turíně, které budou v lednu 2025. A z toho dnešního nebo i zítřejšího závodu vzejdou teda reprezentanti, kteří budou v tom Turíně bojovat o medaile v rámci světových her. Můžeme shrnout, jaké všechny sporty pod Českým hnutím speciálních olympiád jsou? My máme celkem 18 sportů, zimní i letní, takže kdo by chtěl vidět detaily, může se podívat na naše webové stránky, kde jsou všechny sporty uvedené, včetně pravidel, včetně toho, jak začít sportovat, případně jak se stát trenérem nebo jak se stát dobrovolníkem. A ty zimní sporty jsou samozřejmě sjezdové lyžování, běžecké lyžování, nově sněžnice a spousta dalších. Pojďme připomenout úspěchy českých sportovců na světových hrách. Letos jsme byli v Berlíně, kde byly teda letní světové hry. Přivezli jsme, tuším, že 26 medailí. Umístili se i na spoustě dalších míst
protože speciální olympiády mají tu filozofii, že ocenění je až do 8. místa, tudíž nejenom první, druhý, třetí, ale i ti další dostávají účastnické stužky. Takže kromě těch medailových pozic jsme tam měli i spoustu těch dalších míst. Mm-hmm. A pojďme jenom připomenout, v jakých kategoriích ti sportovci soutěží. Předpokládám, že tady to není podle věku, že je to trošku jinak. Není to úplně jenom podle věku, ale u nás je zvláštní to, že ti sportovci soupeří vždycky jenom se sportovci, kteří mají podobnou výkonnost. To znamená, že není nikdy absolutní vítěz, dělají se výkonnostní skupiny a sportovci soutěží v rámci té své skupiny, kdy rozdíl mezi tím nejlepším a nejhorším v tom výkonu je jenom, tuším, že 15%. Co vás teď do dalších světových her ještě čeká? Čeká nás nominace ještě v těch dalších sportech, takže v březnu budeme mít nominaci ve sjezdovém lyžování a ve snowboardu a děláme pravidelně ročně takových 12 až 14 národních soutěží ve všech možných sportech, takže nás toho čeká opravdu hodně a pokud bude dostatek financování, tak se samozřejmě všechno uskuteční podle plánu. Aspoň doufám. Já přeju vám i sportovcům, ať se daří, ať přivezete zase medaile a rádi vás uvidíme zase v Harachově. Děkujeme mockrát. A u sportu zůstaneme i nadále. Senioři z domu s pečovatelskou službou v Harachově se zúčastnili charitativního Zumba maratonu na Smržovce. Výtěžek šel na podporu handicapovaných lidí a na seniory. 42 tisíc korun poputuje 5leté Elišce na rehabilitaci, kterou nehradí pojišťovna. 20 tisíc korun půjde do instituce v Horním Maxově, která se stará o lidi s mentálním postižením. Dalších 20 tisíc korun podpoří Dům pro seniory na Smržovce. Je advent a tak nemohou chybět pozvánky na nejrůznější akce. Má je pro vás starosta Tomáš Vašíček. Je to vaše. Tak jako každoročně, jak v letní sezóně, v mimo sezóně, tak i v zimní sezóně jsme si připravili spoustu akcí pro naše návštěvníky, ale i občany, protože jsme rádi, když se všichni potkáváme dohromady, takže já můžu jenom namátku vybrat samozřejmě to nejbližší, co je, což jsou vánoční trhy, pak nás samozřejmě čeká spoustu různých sportovních akcí, jako je například Skimo, to jsou skialpy, pak jsou tady různé běžecké akce, běžecké závody. Za všechny bych chtěl určitě zmínit Skitur, Harachovská 16 a teď vlastně budeme zahajovat tuto sobotu sezonu, ačkoliv už je teda zahájena, ale konečně po letech je tedy co zahajovat, protože my jsme nedělali ski openingy doteďka, protože nám to přišlo divný je dělat na blátě, když nám nejezdily lanovky a nevěděli jsme se, kdy nám se rozjedou, už se rozjeli, takže tuto sobotu budeme mít po dlouhých letech opět ski opening, je tam mnoho zajímavých věcných cen, včetně wellness pobytu, kávovaru, spoustu piva, spoustu věcných cen, ale myslím si, že po celou zimní sezonu bude v Harachově spoustu zábavy, takže já bych rád všechny pozval do Harachova, aby si tady svůj čas všichni užili. A jak to máme s vánoční atmosférou? Je tady někde rozsvícený strom, nasvícené město, co třeba vánoční nasvícení Mamutího můstku nebo třeba kapličky? Tak samozřejmě, že nás čekají takové akce, které jsou tradiční. Zapomněl jsem jízda sloučemi, to je taková už tradiční akce. Máme samozřejmě tradiční vánoční výzdobu. V centru Harachova na náměstíčku máme osvícený vánoční strom. Jak jsem říkal, budou vánoční trhy tady před městským úřadem, tak já si myslím, že atmosféra Vánoc a Nového roku tady dýchne úplně na každého, ale co bych chtěl určitě zmínit je a všechny poprosit. Nalezáme se uprostřed Krkonošského národního parku. Já považuji, nebo my považujeme Harachov vlastně za jeho srdce, takové pulzující srdce, protože samozřejmě lidé do přírody patří. Ale chtěl bych všechny poprosit a apelovat, nechte petardy a světlice a ohňostroje doma. My tady máme vyhlášku, která toto neumožňuje tuto pyrotechniku používat a to právě s ohledem jak na zvěř, tak myslím si i na nás lidi samotné, protože tato pyrotechnika nejenom, že znečistí ovzduší, všichni to pak dýcháme, ale je z toho neuvěřitelný nepořádek a to opravdu nemluvím o tom, co to působí zvěři. Takže jestliže lidé přijdou do Krkonošského národního parku, tak prosím, užijte si to tady. Myslím si, že to jde určitě bez petard a světlic a ohňostrojů. Děkujeme za pozvání.
Pozvánku na březnový závod Ski Tour si pro vás připravili organizátoři. Rozjet zimu na běžkách, to je moto Ski Tour, největšího seriálu v běžeckém lyžování v Čechách, který odstartuje již 13. ledna závodem na Horních Mísečkách a poté poputuje do dalších 7 destinací českých hor. Jestli pojedete volně nebo klasicky, to necháme na vás. Každopádně jsou připraveny závody pro děti, rodiny s dětmi, hobíky i profesionály. A na cože se můžete těšit, kromě závodu na vzdálenost od 10 do 50 kilometrů? Komfortní zázemí, teplý vyhřívaný stan, výborné jídlo i pamětní medaily. Přihlaste se na www.ski-tour.cz a uvidíme se ve stopě. Skou! Pro dnešek se s vámi loučím. Přeji vám za celý městský úřad příjemný advent a poklidný začátek nového roku.